Pojď, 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 p
pivo. Máš tlumený nebo dálkový? Okay.
Sala! Sala!
Ja sam to. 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 Ja sam to.
Sama, jo? No, jo.
V práci, on si do práce všechny měl. Ale když to nepodáte, děkuji. Konce. Tomu nemůžeš zamávat tam. Zamávej mu to, ty, na to tam čumíš, ty vole. Teď mu to Jo, ty jsi ten... Pafouli za sebou. Ty vole, seš tam 10 metrů od toho. Pafouli. A co tam seš teda? Neupá, to znamená, že mu faul. Ale Pafouli za sebou. Teď to viděl 10 metrů od tebe. Pomož mu, ne. Čumíš na to, ty vole. Pošli je do prdele. Ne, my.
Pojď, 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 p
A i tady to. A to by bylo potom pořád. Ale když tady nepíská fauly, nemusel bych tady to úplně. A tam dobře tam zvět, jaký nepíská ty vole. Je to chlopka, nebo je. Dobrý, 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 dob
ani to víš, jo, pojď. Daši! Yeah.
Šel vidíš, kdo bylo mě zraněný. Výborně, Tomčko! Jak malý Pavel, kde tvůj, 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 tam je starý. To je furt dobrý ještě, ale dobrý je to, že se dostane. To je důležitý. No ano, no, no, jako chceme vidět. Děnku, kdo dal gola? Kdo tam teď hutý? Já myslím, že to nějak hodník asi. Byl tam Tomáš u toho a pak se nám odrazil. Takový dobrý. Takový dobrý. Já myslím, že se to tam netáš. Ježku pocem. Pocem ty zadní opory. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Já jsem žádný, ty jsi dělá hovno, ty vole, dělá hovno, ty vole, dělá hovno, dělá hovno, dělá hovno, seká, seká mu řechy, vole, a pak vole, no, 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 Hey!
Karel dostal dva zápasy, já nechci, ale jestli je tu hlavně tlačí. Kurva, ty koníček, když Pavle, pojď hrát.
pravdou! Tak promiň za to, jak jsi se stekal. Pavle, pojď! To ten zvlášť rád, ty vole. Hodně Davide. Maso! Musíš s ním tady. Ale kdo zase to ještě? Vedla běž, ale! Nemá dobře! Maťa, Tomáš, umluj! Stav! Výborně, Davide, super! Dobře, dobře, Lukáno! Dva. Sám! Hej! Hej! Zimáky mi takhle říct. Pojď rád, pojď.
Ta se hrála vyšší dávno. Výborně. Hoď, hoď, hoď! Dobře, obrá, obrá, šli. Tam hrál i Zdeněk Kovář. Hej, hej, dobře. Jako, ale... Hoď, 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 Ne, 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 ne,
Sam!
Dobrze, sam! Ja to zabiję.
vítěz, já nemůžeš! To nemá, bude jenom nový! Dane!
Ano, běž. Vítaj tam. Ale vítám, já chci na zále, tak sobě, já už jsi daleko. Sám! Jenom střel, Páťo, jsi tam sám! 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 Sám!
jenom čistuli. Vodoš! Vodoš!
bojovat! Nechtěl hrát, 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 nech